Pojď,
Také ve dvojičce, uvedeme holky, které vzhodíme do posledního kola na 13. příčka, Express.cz, Skopí, Kolína, Natálie Pleskačová a VRV tým v podání Samy Sobkové. Hoky jenom spolu, takže tady se dá ještě očekávat souboj o další body do českého poláru. Obejde jsou pro nás sedmány, zhruba 12 vteřinou ztrátou, za nimi je Pavláka do platu hlavní sekce týmu. A naši Dářová na 16. pardon, 15. příčce na 16. za ní potom Eliška Holcová, cyklosti klubu Polička. Thank you.
Se někde měla tady projíždět po trati, takže určitě ji dnes vidíme tady tím ženském závodě. Zajímavé sledovat techniku jednotlivých závodníků, kterou se vybavili pro dnešní závod. Tak co na prvé chvíli, tak tady Roštěv tady zvolil Hartel, to znamená bez zadního kubiče. Takže po mě je rozdíl mezi Ivar a jeden hráčem pouze nějaký vteřin. Dobrá, zatím se drží v kontaktu. A už první kolo tady na té náručné trati rozdobilo to startovní kvále a nějaké paletové skupiny rovědečí také nemůže být díčí. Už prvního kruhu chce mohnit každý za své. Ty kolosti rozdíly na prvé juniory jsou opravdu hodně velké. Tohle je zároveň 35. příčka už pomoci prvního kola a 2,5 minuty ztráty. Ale to jste si asi, pokud občas na to kolo sednete, vyzkoušeli, že stačí jeden kopec a prostě tam pěkný lidí a jim to fikne na pár stovkách metrů nebo na kilometrů. Takže není to nic neobvyklého. To jste si ještě možná nevyzkoušeli výšku s Davidem Hrákem, protože ten samozřejmě je takové tempo, že to uhrává jako špagetu. Ano, drží se toho saganovského bombu od začátku až do konce. Tři nejrychlejší žákyně dnešního dne, Adéla Kocík, Monika Larovcová a Adéla Pernická. Thank you.
Žáci 1, třetí místo SP Kolo Loab Specialized Ondřej Šilhavý. Místo druhé tým Dukla Praha Ondřej Novotný. A dnešní vítěz kategorie Žáci 1 ze stáje Fight Clinic Junior Team Filip Samec. A mezi tím, než předáme ceny, jedno technické hlášení. Hledáme rodiče Tobíka, 3 až 4 roky. Spadnul z kola, rozkousnul si ret a je v sanitce. Rodiče Tobíka, prosím k sanitce, díky. Tak zkušení borci na bedně, na nejvyšší stupně. Ondra Šilhavý, druhý Ondra Šilhavý i Filip Samec. Válem zranění při seskoku z bedny. Ale dobře to dopadlo. Pojďme na další kategorii, tentokrát jsou to žákyně 2. Na třetích místě z týmu Ivar CS Autor Kateřina Hladíková. Místo druhé Adastra Sokol Veltěž a Aneta Novotná. Dámy a pánové, a vítězka z týmu Lyko Prachatice Nela Viktorová. A opět gratulace s rukou pana starosty a ředitele závodu. Společná póza na nejvyšším stupínku a my zatleskáme. Kateřina Hladíková, Aneta Novotná a vítězná Nela Viktorová. To jsou oni, 3 nejrychlejší žáci 2. Tom Obdržálek, Matyáš Fiala a Matěj Stránský jako vítěz. Tak ještě jedna společná póza a fotka pro 3 nejrychlejší kadety dnešního dne. David Šulc, Tomáš Ježek a vítězný Jan Zatloukal. My ještě jednou zatleskáme 5 nejlepším expertům dnešního dne a hlavně vítězi Jakubu Kavalírovi. No a poslední kategorie, kterou jste viděli. Nejrychlejší mástři dnešního dne, Michal Golebjevský, Jiří Chyba a vítězný Ondřej Zelený. Tak a při pohledu na tuhletu trojici se s vámi loučím z tohoto seriálu vyhlašování vítězů. Kde to máš? Makám! Moravec! Pojď! Za pár vteřin svého vítěze, zatímco ještě některý bajkeři zvládají dojet závod plném počtu kol. A my už vylížíme vítěze, který přijede do cíle za pár chvil. Je tady v Bedřichově další vítězství pro Davida Zadáka, který vyhrává právě teď Česká sportovna Specialized Junior MTB Team. A David Zadák, suverénní vítěz dnešního juniorského závodu. Davidovi se podařilo zvítězit v čase 54 minut 4 a radostný gesto, druhé místo, Česká sportovna Specialized Junior MTB Team, Samuel Jirouš. Ztráta na Davida Zadáka 56,8 sekundy. Druhá příčka, Samuel Jirouš.